Krásné nedělní poledne vám přeji. Na CNN Prima News pokračuje Partie. Děkuji vám, že se díváte. Mým hostem ve studiu je pan Václav Klaus, bývalý prezident České republiky. Dobrý den, pane prezidente. Dobrý den. Díky, že jste přišel. Jak se cítíte po prodělaném COVID-19? Tak já se musím přiznat, že se cítím docela dobře. U mě v mém případě ta nemoc měla velmi mírný průběh. Co to znamená? Tady se to nedá ťukat. Co to znamená mírný průběh? Co znamená mírný, že jeden den, druhý den ráno jsem měl, změřili mě v UVNC 37,3 horečku a pak jednou jsem měl ještě 37,1, ale jinak jsem horečky nula a všechno to nula. Opravdu to mělo průběh mírný. Já musím si přiznat, že v podstatě něco takového jsem očekával. Já jsem nepropadl panice. My jsme v den, kdy jsem jakoby onemocněl, měli prezentovat knížku, kterou jsme vydali Rozum proti covidové panice, takže napsali to naši přední zástupci medicínské profese, slavní páni profesoři, tak já jsem byl na to připravený. Ne paniku, ale rozum, a já myslím, že to bych strašně moc doporučoval všem, aby se nenechali vylekat. Myslíte si, že to takto funguje? Mnoho lidí, co onemocní nebo nakazí se koronavirem, tak chce mít mírný průběh, nemá ho, skončí v nemocnici. Vy jste se opravdu nebál, pane prezidente? Váš syn na sociálních sítích říká, že máte zatím lehký průběh nemoci, jde ale o zrádnou chorobu s nečekanými zvraty, říkal. Nečekal jste něco takového? Nebál jste se? Já při vší úctě k mému milému synovi musím říct, že mě od onemocnění neviděl a jen jsme spolu mluvili telefonem. Ne, ale takže nebál jste se, že ten mírný průběh, ty zvýšené teploty mohou přejít do vážného onemocnění? Já jsem zvýšenou teplotu měl asi dvě hodiny, že, a to bylo 37,3. Ne, já samozřejmě vím, že covid je v podstatě středně vážná viroza, která se strašně blbě rychle šíří a která v řadě případů dojde do velmi, velmi tragických konců. To samozřejmě vím, ale zároveň si umím čísla dát do jistých souvislostí a opravdu víme-li, že ta smrtnost toho covidu u nás je tak něco 3 nebo maximálně 5 promile. Světová zdravotnická federace říká 0,23% neboli 3 z tisíce nakažených, tak já myslím, že to je špatné, to je pro mnoho lidí tragické a není sebemenší důvod to nějak podceňovat. Ale za druhé nemáme se zbláznit a nemáme zavádět taková bláznivá opatření, jaká zavádíme. Budeme o těch opatřeních mluvit. Na druhou stranu lékaři, vědci, biochemici říkají, že covid má větší smrtnost, že na něj umírá 10 až 20 krát více lidí na chřipku. Vy jste ty dvě nemoci často srovnával, říkal jste, že covid je de facto taková nějaká chřipka. Jestli na tom trváte i po prodělaném tom onemocnění, vy říkáte, že jste měl to štěstí a byl jste nemocný jenom lehce. Tak já jsem velmi riziková skupina, který bude za tři měsíce 80, tak jako kdyby bylo 30, tak můžu silácky říkat, že se mně nic nestane. Je to hloupý silácký výrok mladého člověka. Z toho mě snad nikdo nepodezírá. Já myslím, že samozřejmě jsme si vědomi všichni rizika, ale to riziko nějak kvantifikujme. Jestli říkám, že ta Světová zdravotnická federace říká 0,23% neboli řekněme tři nakažení z tisíce, že to má pravděpodobnost úmrtí, tak je to špatně a bylo by dobře, kdyby to bylo nula. To ať mě žádný pan Kubek nebo Fléger nebo Hořejší nechytá za slovo. Je to špatně, ale není to důvod, abychom panikařili a prováděli opatření, která děláme. Ani počet těch hospitalizovaných lidí a počet lidí hospitalizovaných s vážným průběhem, těch je zhruba 2000 a vy i ve vaší knize píšete, že vlastně hlavním tím argumentem a tou relevantní informací je počet těch vážných stavů. Určitě. A počet úmrtí, a ten je opravdu vysoký počet úmrtí ke dnešku 23226. Paní direktorko, vy jste začala slovem počet hospitalizovaných, že vážně hospitalizovaných. Já myslím, tak pozor, tak já myslím, že to ta míra
vážnosti hospitalizovaných je taky sporná. Prostě mě samozřejmě za každou cenu si chtěli nechat nemocnici. Za každou cenu. A já jsem se Čím to zdůvodňovali v Ústředí vojenské nemocnice? No ne, já neříkám, čím to zdůvodňovali. No, říkáte, že za každou cenu vás tam chtěli nechat? No, chtěli mě nechat v nemocnici a já jsem nemilosrdně řekl, že v nemocnici být nechci. Takže já jsem nezvýšil počet hospitalizovaných, ale myslím, že kdybych rasantně se nebránil, tak bych byl o číslíčko navíc. Takže myslím, že není důvod, abychom ten počet hospitalizovaných nějak dramatizovali. Já myslím, že máme kapacit poměrně dost, jenom někteří lidé panikaří a kdybychom neměli kapacit dost, tak bychom určitě nezbourali za více než miliardu postavenou vojenskou nemocnici tady v pražských Letňanech. Bylo to zhruba přes 100 milionů. Na druhou stranu neměl tam dopracovat. To byl vlastně argument ministerstva zdravotnictví, proč nakonec v té nemocnici nikdo neležel. Ale promiňte, já jsem mluvila o těch lidech s těžkým průběhem. To jsou lidé na umělé plecní ventilaci, určitě, na ECMO, určitě. Na jednotkách intenzivní péče. Těch je tam dneska v těch nemocnicích zhruba 2000. O těch já jsem mluvila. Jestli 2000, ani to číslo vás nepřesvědčuje, že to není tak úplně lehká viróza. Že to je vážné virové onemocnění. Tak se to skutečně jmenuje a je to vážné minové onemocnění s mnoha tragickými konci. Ano, ale z toho ještě neplynou některé ty závěry, které se tady dělají. A nevím, jestli řeknete, že v té nemocnici neměl kdo pracovat. No tak to myslím, že já doufám, že to není pravda. Já doufám, že to šíříte poplašnou zprávu, protože to byste potom musela říci, že to bylo bláznivé rozhodnutí tu nemocnici postavit, když všichni věděli, že tam nemá, kdo by v ní pracoval, že to bylo pouze vnější gesto předváděné, aby to hezky v televizi vypadalo. A já vím, že jste to neřekla. To hodnocení opravdu nechám na opozici anebo na divácích, jestli to opravdu byla jenom jakási PR-ová akce, nebo to bylo potřeba, nebo to byla předběžná opatrnost, která se pak ukázala jako zbytečná. To jste řekla, že tam neměl kdo pracovat. Já jenom jsem řekl, tomu nechci věřit. To by pak bylo jako hloupé rozhodnutí. Promiňte, ať si tady nechytáme za slovo. Řekla jsem, že ministerstvo zdravotnictví to zdůvodnilo nedostatkem personálu. Dovolíte mi osobní otázku. Vy víte, kde jste se nakazil, pane prezidente? Jestli vím, kde jsem se nacházel, samozřejmě, že se to nedá přesně vědět, ale mám vážné podezření, že se ukázalo, že jsem udělal velký půldruhahodinový rozhovor. Nebudu samozřejmě prozrazovat s kým do jednoho takového, dneska se tomu říká spíš podcast asi. A ten člověk se ukázalo, že byl nakažený, a tak jsem s ním hodinu a půl seděl ještě daleko blíže, než teď tady s vámi. To bych já řekl, že byla asi tam ta příčina. Mohl k tomu přispět, že nenosíte roušku? Nebo dnes už respirátor? Já nevím, já se tak zas v takovém světě, kde bych se mohl nakazovat, tolik nepohybuju, takže já tu roušku nosím střídmě. To se chci zeptat, jak dodržujete ta vládní opatření dnes? Máme tady celou sérii opatření, všechno je v podstatě zavřené, nedá se cestovat mezi okresy, respirátor se má nosit na veřejných místech nebo aspoň roušku. Ano, mám tady takovou tu kvalitnější roušku, a když jsem k vám přicházel tady, tak jsem ji na sebe měl, ale je to zajímavé, že najednou jsou potřeba respirátory, když 10 měsíců chtěli zastřelit každého, kdo neměl roušku, a teď říkají, že ta rouška nemá v podstatě žádnou cenu. Tak to je další věc, ale... Promiňte, jenom se u toho zdržím. Je to možná i tím, že jsou tady nové mutace, nakažlivější, ale... kde už neplatí, že ten kontakt musí být 15 minut, 2 metry. Ty mutace jsou nakažlivější, mají teda i větší smrtnost. A covid potom kosí i mladší ročníky. Nevím, jestli je to pravda. Vy tomu nevěříte?
Ne, přeci jako je celá řada protichůdných názorů odborníků z tohoto. Já tady v té knížce se zúčastnila řada slavných našich pánů profesorů. Jeden ze silných názorů, který tady v té knížce je prezentován, tak je ten, že mutace většinou, v drtivé většině případů, vedou k oslabenější verzi toho původního onemocnění. Takže názor na to je, ale o to nejde. Nejde o to, abych já si tady hrál na vakcinologa a epidemiologa, to mě opravdu vůbec nejde. Tady jde o to, přeci jde o něco jiného. My žijeme dneska, snad je to rok, kdy byly zavřeny přesně před rokem. Ano, přesně před rokem, tenkrát to bylo zpátka na sobotu. Takže máme tady 12 měsíců relativně tvrdých karantén a lockdownů. A dostali jsme se do situace, že v lednu máme největší počet úmrtí od roku 1950 a o 50% víc úmrtí než po předcházejících pěti letech lednových. No neboli mluvíme o tom, jestli je účinnost těchto opatření, jestli vlastně jsme neměli jít úplně jinou cestou. Takhle zní otázka. Já myslím, že jinak Hned se k tomu dostaneme, jenom já jsem ten svůj argument, že britská mutace má větší smrtnost, opírala o článek z British Medical Journal, kde lékaři, britští vědci zkoumali 55 tisíc nakažených a u té britské mutace bylo na ten počet 227 úmrtí a u toho původního koronavirus SARS-2 bylo to 141, takže ta čísla už existují, přicházejí z Británie. Jestli tomu nevěříte? Nevím. Moje, co to je, snacha, tak zdá se prodělala britskou mutaci, ale já nechci takhle udávat na veřejnosti tohle, ale ona říká, no ale já mám 3 děti a já jsem se celou tu dobu o ty děti i při tom mém pokašlávání a já nevím čem všem pro ty 3 děti prostě starala a žádná z nich to ode mě nedostalo z těch dětí, no tak je to všechno strašně relativní, ne? Vy jste zjišťoval, pane prezidente, jestli vám covid vytvořil nějakou imunitní reakci, jinými slovy, jestli máte protilátky? Já myslím, že strašně zajímavé je, že když jsem já měl první setkání s lékaři v pražské UVNC, tak zjistili při odběru krve, nejenom z testu teda, ale při odběru krve zjistili, že mám velmi silně vyvinuté protilátky. To znamená hypotéza, že už jsem to možná nějak prodělával, nevím v jaké formě předem a tak dále. Takže teze zazněla, že jsem měl velmi silně vyvinuté protilátky. A jestli ještě dovolíte osobní otázky, vy jste dostal spoustu reakcí podle vašeho institutu, respektive vašeho mluvčího, pozitivních, byly tam i ty negativní? Že vám lidé vyčetli, nenosil jste roušku, můžete si za to vlastně tak trochu sám? Tak víme všichni, že rouška je prkotina všech těch opatření, které tady máme, to snad ví každý, ale to nevím. Podívej, ale ne. Myslíte, že to opravdu nemůže přispět k tomu, že si nešíří kapénky, že lidé na sebe neplivou virus? Mírně přispět možná, ano, ale že žádnou zárukou souboje s koronavirem SARS-CoV-2 prostě ta rouška není, je, já myslím, že evidentně prokázaná. Jedně proto také ji opustili před měsícem a půl nebo a nahradili respirátory. A tomu také nevěříte, jenom promiňte? Já myslím, že respirátor je horšího mít na sobě. To jo, ale jestli je to lepší ochrana? V tom se nedech, nevím. Já myslím, že nejlepší ochrana je vlastní imunita člověka a vlastní posilování svého zdraví a nezavírání se doma, chození ven a konzumci vitamínu nejrůznějšího typu, ale vy říkáte, jestli mě lidé reagovali, no tak když vemu to nekonečné množství dopisů, mailů, dneska už mailů samozřejmě dominantně, SMSek, telefonátů a tak dále, no tak tam prostě je 99,9 pozitivních, ty, kteří vydávají o mě soudy, jako pan Hamáček a tak ti mě to nepíšou mailama. Ten rád
ty mají síl, ten psal radost Petru, toho, že by byl rád, můžou... kdybyste si uhradil tu zdravotní péči. Že, jste na to nějak reagoval jemu, nebo ne, co dotklo se vás to? Na pana Hamáčka přeci já na takový to zlolajný výrok z jeho úst. Já přeci nemám důvod reagovat a taky s prvním novinářem mluvím s váma za tu dobu, ale já pro pana Miroslava Soudruha Hamáčka teda bych chtěl říci, že jsem opravdu v nemocniční péči odmítl a že jsem se léčil pouze běžně dostupnými léky, žádné papalášské drahé léky já prostě jsem neměl, takže já doufám, že jsem to naše zdravotnictví, o kterém panu Hamáčkovi tolik jde, aby neskrachovalo, tak já myslím, že jsem ho něčím nezatížil. Opravdu jste neměl strach, že se váš ten lehký průběh může zvrtnout do toho těžkého? Měli jsme tady příklady mladých lidí, třicátníků, čtyřicátníků, bez nějakých komorbidit, neměli jiné nemoci. Neměla vaše rodina, vaše okolí i vy sám obavu, že se to může zvrhnout? Já nechci mluvit přesně za rodinu, abych jim nepodsunul něco, ale prosím vás, strach a panika. My tady máme to slovo rozum proti covidové panice. Odlišme paniku nebo strach autentickou, přirozenou, spontánní, tu, která skutečně na člověka padne, od paniky záměrně vytvářené a záměrně rozšiřované. To jsou dva fenomény, myslím, velmi koncepčně odlišné. Já mám strach, že u nás bohužel dominuje to druhé. U nás nedominuje ta samovolná, přirozená, logická, autentická obava člověka. U nás dominuje prostě opravdu ta záměrně šířená panika. Když já už jsem to snad říkal tady, a já když jedu k vám, já tak poslouchám v autě mám televizi, ne vaší, prima CNN, vy určitě to máte lepší, ale mám tam... Já nevím, co myslíte. Mám tam puštěnou 24 České televize, jedu sem a není tam žádný jiný pořad, žádný jiný obrázek než jehly, která se vpichuje do ruky někoho. To je záměrně šířená panika. Takže ta přirozená spontánní obava ano, ale ta nepřirozená, uměle dotvořená, uměle nám vnucovaná panika, záměrně přehrávaná, na tomu zase musíme říci rezolutní ne. Beru to váš jako nadsázku, ten váš příměr s jehlou a jenom těmi ty obrázky, tam jsou samozřejmě jiné, pane prezidente. Ne, nezlobte se, já bych skoro řekl, že ne, teda možná, že mám tu smůlu, že tu televizi pustím jednou za dva dny a zrovna to tam běží, teda. Tak, s jakou vážností vnímáte výpovědi lékařů a zdravotních sester, kteří pracují na těch přetížených odděleních, kde se starají o pacienty s covidem? Ne, to já vím, že jedete pořád stejnou kartu napsanou dopředu, pořád stejnou, že jsme přehlceni. Nejsme přehlceni, přeci už i ve vašich pořadech řada ředitelů nemocnic řekla, že to prostě není tak, že přiměřeně je vytížený. To ne, nepřeháněme to. Naše zdravotnictví funguje dobře, naše zdravotnictví není před žádným kolapsem a tak dále. A promiňte, a to, že je v některých nemocnicích vyhlášen stav hromadného postižení osob? Nechme tyto fráze, ale můžu vám zazdávat 1001 opačných příkladů, že všichni známe, že pan ministr Blatný řekl výrok o v nemocnici v Hradci Králové, kde pacienti leží na chodbách, protože nemají kde ležet. 2 hodiny na to vystoupil ředitel té nemocnice a řekl, že to je nesmysl. Proč neříkáte tyhle ty opačný příklady? Proč neříkáme tyhle ty opačný příklady? Dramatická situace v Chebském okresu, v chebských nemocnicích. Proč neříkáte dneska, že jestli jste si ťukla dneska ráno na to, v kterém okresu je nejmenší počet nakažených na 100 000 obyvatel, tak byste si musela ťuknout na to, že v Chebském okresu je číslo 1 úplně a tak dále. A byl Cheb na tom před pár týdny úplně hrozně, umíralo tam hodně
hodně lidí a zprávy z těch nemocnic byly. Ty slova dávejme do relací, ta slova dáváme, ale já vůbec zbytečná debata. Neposouvejme tu debatu k tomuhle tomu. Já nikdo nebagatelizuje počet obětí této nemoci. Mám stejná data a vy taky určitě jako všichni naši nomenklaturní epidemiologové, kteří se tak rádi předvádějí v našich televizích. Stejná data samozřejmě máme, vidíme ta stejná čísla. Jde o to, co z těch dat vyvozujeme, jaké z nich děláme závěry a jak se zamýšlíme nad tím, jestli ta opatření, která vláda provedla, byla opatření správná nebo ne. O to jedině jde. Ne o to, aby jsme si říkali, jestli v okrese dneska nejvíc nakaženým Písek a Kolín, jestli je situace taková nebo maková. To prostě to, ať řeší akční štáb ministerstva zdravotnictví a doufám, kéž by to řešil, ale to není na naší televizní debatu. Tady jde o to, jestli jsme udělali nějaké koncepční, naprosto zásadní chyby a já mám pocit, že jsme je prostě udělali. Za prvé já myslím, že my jsme se pokusili nesmyslnou věc. My jsme se pokusili lidi odizolovat. Jako my jsme se pokoušeli vyhnout se tomu covidu. My jsme se pokoušeli vyhnout onemocnění tímto koronavirem. Já myslím, že to je naprostý omyl. Naše vláda měla připravovat společnost na to, že prostě tím covidem projdeme a že toho proděláme, že se mu vyhnout. Měla jít tou cestou, od které upustila i Velká Británie, cestou toho promoření. Já se omlouvám za to slovo. Zase karikujete, zase posouváte. Já neříkám, jakou cestou jít. Já říkám, že byl vytvářen pocit, že se pomocí nějaké velké čínské zdi můžeme prostě tomu setkání s tím koronavirem, kterým se nevyhnula ani vy, jak jste mě prozradila, ani já, prostě tak musíme, že se mu můžeme vyhnout, nemůžeme, je třeba přijmout, že to musíme prodělat a společnost měla být na to připravována. Věta A, věta B, budou tři, jestli dovolíte. Věta B je, udělali jsme naprosto chybný pokus, že v poměru léky versus vakcína jsme skočili naprosto nesmyslně. Podlehli jsme propagandě farmaceutických společností a skočili jsme do varianty vakcína. Ne, já myslím, že primárním úkolem přetočit ty priority. Primárním úkolem bylo samozřejmě léčit tu nemoc. To znamená pokusit se léky k tomu prvně vytvořit. Očkování je prostě druhý krok a tak dále. A třetí věc, a tím už skončím, třetí věc byla, že jsme mylně používali prostě plošná opatření a ta plošná opatření nejenže nepomohla, ale ta plošná opatření byla natolik nákladná a s tak tragickými důsledky, že jsme si ubrali možnost cíleně řešit a cíleně léčit a tak dále. Takže to jsou mé tři zásadní téze, na kterých prostě trvám a vůbec neargumentujte tím, kolik procent lidí zemřelo včera a převčírem. To nemám v plánu, ale dovolím si protiargumenty a neznamená to, že mám připravenou nějakou kartu, jak jste naznačoval, nebo nějaký scénář, ale je to kritická otázka. Společnost měla být připravována, jak, pane prezidente, ten virus byl nový? Vědci o něm měli pramálo informací už před rokem a vlastně nevěděli, jak se bude vyvíjet a do toho tady přišly nové mutace. Jak připravováno? Ty mutace, to je fráze, to nechme, o tom nepovídejme. Přišel tenhle ten virus, ano. No, já jsem od začátku i tady u vás, u tohohle toho stolu, před tím rokem tu vládu a představoval jsem si sebe v té roli, jsem jí bral v jistou ochranu a řekl jsem, že došlo k vylekání vlády, docela pochopitelný a i když řada lidí mě za to nadávala, když jsem tady od vás odešel, tak já jsem říkal, já proto určité pochopení mám. Ale ta plošnost byla pochopitelná přesně před rokem 13. března při takovém tom prvotním zmatení a
uleknutí se. Ale už v dubnu, v květnu jsme tady říkali, že teď už musí začít místo plošnosti jistá strukturalizace toho. Už se muselo mířit na ty, které byly rizikovější. Už se mělo mířit tam a tím, že jsme zasahovali všechny, no tak jsme si zlikvidovali možnost, abychom cíleně mířili nějakým způsobem. Čili teze, já bych zesílil tu tézi, plošnost znemožňuje tu cílenost. Prostě plošnost jako znemožňuje, nikoliv usnadňuje boj s tím covidem nebo s tím koronavirem. To jako považuji za naprosto zásadní. Je to vlastně i argument zástupců některých politických stran v Česku, že by cílili na ohrožené skupiny, ta opatření. Ale jak dneska rozlišit ohroženou skupinu? No tak teď už se dostáváme do další debaty. Co dneska, že? Jako co dneska, když už nejsme naivní populace, jak říkají epidemiologové, už významná část, možná většina z nás s tím v kontaktu byla a pravděpodobně výkyv, který nastane teď, bude směrem k snižujícímu se počtu všeho možného. Prostě my už jsme některé věci udělali a teď už se to nedá úplně vzít zpátky, ale já myslím, že hlavně rezolutně bychom měli odmítnout, co jsme tady ještě prostě neřekli. Myslím, že bychom rezolutně měli odmítnout výkřiky některých představitelů vlády o tom, že si za tu nemoc můžeme my sami, že se chováme tak, jak se chováme. To jsou arrogantní výroky některých našich politiků a já myslím, že se od nich musíme rezolutně distancovat. Prostě lidé si chovají racionálně, neříkejme, že jsme hlupáci. A zrovna tak nemůžu přijímat německé útoky na nás, že prostě Češi si za to můžou svým švejkovstvím a tak dále. Dejme si na tohleto prostě pozor. Němci nám nově říkají oblast mutací. A to ať nám říkají, jak chtějí. A ne, mě zrovna zaujalo to švejkovství, no, protože to je slovo, který v Německu známý a v němčině známý, proto oni ho docela s chutí používají. Ještě k té vaší druhé tezi, léky versus vakcína. Já nevím, proč byla dřív vyvinuta vakcína než lék. Vy říkáte, že to byla chyba. Prostě možná se to tak stalo. Vakcínu vědci objevili dříve než lék na COVID-19, který no doposud není. To je hezká teze a to by bylo na vážnou debatu. A myslím, že jde velmi o to, jestli ji objevili nebo neobjevili, nebo jestli ta vakcína nebyla po ruce, nebo jestli a tak dále. Já nechci žádné zjednodušené spiklenecké teorie prostě vyslovovat, ale myslím, že prvotní reakcí člověka je lék. Hledat lék, který to, co se dneska u nás děje a ta plošnost. Mám jeden můj kolega, prostě má maminku, nevím, nad 70 let, která prostě bylo minulé pondělí evidentně všechny charakteristiky covidu v okresním městě na Jižní Moravě a najednou ukázalo se, protože vakcinujeme, protože jsme špatně přeházeli priority, tak najednou tato maminka nad 70 nemůže, čeká na test od minulého pondělka a jestli se nemýlím, tak má termín na test tohleto následující úterý, 10 dní prostě. Čili to, jak se všichni vrhli na to vakcinování, no tak já myslím, že jsme podcenili ten prvotní kontakt lékaře s nemocným, tu prvotní snahu, aby ten konkrétní lékař se pokusil něco dělat s tím konkrétním pacientem. To je v jádru té mý debaty o tom priority postavit, jestli léky nebo vakciny. Všimněte si, že o lékách se jako vůbec nebylo společensky, politicky korektní mluvit, protože se smělo mluvit jenom o vakcinách. Pan premiér tady seděl před 14 dny a mluvil zdlouhavě o tom, jak schání léky po celém světě, no tak ale pozor, antibody, koktejly a tak dále. To mluvil před 14 dny a teď profesor někdy, Špičák vyjednává s Izraelci o nějakém novém léku. Jestli někam létá a vyjednává, no tak létá do Izraela a vyjednává o vakcínách. I o novém léku, ale. Prosím? I o novém léku.
Ježiš, a to, že po roce někdo vyjednává o novém léku, já mluvím o postavení priorit celého systému zdravotnictví, léčení versus očkování. Já myslím, že to je koncepčně naprosto, naprosto jasné, protože to očkování je bezva, ale my, a to všichni prozrazují, nevíme prakticky dosud nic zásadního o délce účinnosti i pro tím, že proběhla u nás přirozená imunita, i ta imunita umělá tím očkováním. Protože tohle to není jasné, tak to je další argument, proč ty léky měly být hledány jako první věc a vakcíny jako druhý. Já nechci opravdu se pouštět do takových spikleneckých teorií, že ty společnosti mocné farmaceutické věděli, že vydělají na těch vakcínách a proto je měli připravené. To, ale to už je pro mě silná věc. Já, takže by to byli takový zločinci tam, to si skoro nemyslím. Promiňte, a vy nevěříte, že farmaceutické firmy vyvíjejí léky na COVID, snaží se přijít na ten lék? Protože to Ježiš, se prostě nepoch, děje. Ježiš, jako, že by mohly farmaceutické firmy se nepokoušet vyvíjet lék, to by snad bylo. To já mluvím o tom, že společensky pootočené to bylo takovým směrem, jako že vakcíny versus léky. Mluvím o koncepční věci, ne o tom, jestli firma XY v severní Anglii vyrábí nebo nevyrábí lék, nebo od začátku chtěla vyrobit lék, to je druhá věc. Ale jak byly karikovány, nebyly karikovány vakcíny lékařským světem, ale jak byly karikovány všechny pokusy o léky, to já myslím, že všichni známe. Co se tady hrálo za hru se známým Isoprinosinem? Prostě jakou dobu se tady hrála hra? Já přiznám, že to je jediný lék, který jsem si vzal. A věříte v jeho účinnost? Já myslím, že ano, respektive, že já jsem přesvědčen o tom, že ten Isoprinosin výrazně posiloval mou imunitu už dávno předtím a já Isoprinosin znám, řekněme, 2 roky a úplně v jiné souvislosti. Já jsem dostal tento lék pod jiným názvem v cizině na jinou věc. Takže ten lék já jsem měl u sebe už asi tak 2 roky a občas jsem si ho na posílení. Takže vám ho nepředepsal teď lékař kvůli covidu, ale prostě z toho měl doma. Já jsem ho už měl dávno kvůli něčemu jinému a věděl jsem, že si ho mám brát a v tom mém německém poučení a v tom mém doporučení lékaře německého bylo nějaký léky ráno, večer a tak dále. U tohoto léku, který se v Německu jmenuje Delimun a nikoliv Isoprinosin, tak já jsem měl poznámku je nach bedarf, neboli v česky v případě potřeby. Takže já jsem už jako tak v posledním asi roce a půl, když jsem jako se trošku necítil a tak dále, tak já jsem si ten Isoprinosin vzal. Pane prezidente, stále trvá váš osobní názor, že se nechcete nechat očkovat proti COVID-19? Tak já věřím tomu, že imunizace proběhlou nemocí je výrazně neskonale mocnější a silnější než jakékoliv očkování. Takže navíc říkám, byl jsem překvapen, netušil jsem to, nejsem ten, který by se kontroloval lékařsky tolik, opravdu ne, až málo spíš, tak to, že mě jako první závěr lékařů na klinice infekčních nemocí ve vojenské v UVNC u nás řekli, máte silně vyvinuté protilátky, no tak já nevidím důvod, proč bych teď podlehl další nové panice a nechal se očkovat. Nechci povídat o zkušenostech nedaleko sebe
nedaleko sebe s očkováním a nepříjemnými následky toho očkování, ale nebudu prozrazovat. Pan prezident Miloš Zeman v rozhovoru se mnou před 14 dny o lidech, kteří se nechtějí nechat dobrovolně očkovat, prohlásil, cituji, že jsou lehce dementní. Neuráží vás to? Cože jsou? Lehce dementní. Neuráží vás to? Já žádný výrok o Miloši Zemanovi a o jeho IQ činit opravdu nebudu. Já myslím, to jsem ani nechtěla, jenom on jestli vás tomu podlehl, ale já nevím, jestli on byl už očkován, nebo ano, byl. Byl už očkován, no tak to asi udělal pro sebe dobře, jenom já tuto potřebu necítím, tak já se očkovat doufám, že se tomu díky proběhlé nemoci vyhnu. Pane prezidente, pojďte prosím se vyjádřit k té vaší cestě do Krkonoš. Objevily se informace tento týden, ten víkend ve vašem apartmánu. Teď řeší komise radnice ve Vrchlabí, jak jsem si přečetla. Je to pravda? Nebo jaký je posun v té věci? Podívejte, mě nikdo neodhalil v Krkonoších. Oni odhalili to jenom tím, že když se hygiena zeptala, co jsem dělal 5 dní předtím, tak jsem mimo jiné řekl tohle a mimo jiné jsem řekl, že jsem svou vnučku vezl svému synovi do našeho bytu a tak dále. Takže nikdo udavačství žádné vůči mě neproběhlo a my jsme to sami nahlásili, takže to je jenom jedna půvabná věc. Myšlenka, že když nahlásím hygieně, respektive já ne, ale můj úřad nahlásíme hygieně, že jsem byl tam a tam, tak to se mi zdá půvabný, že to hygiena práskne do médií. To je úplně unikátní forma, jak jako orgán státní správy zachází se svými občany. To já prostě nemohu přijmout, ale v každém případě já bych to chtěl skončit, že myslím, že mluvíme zbytečně o medicínském. Mě zajímá jenom jedna věc. Ten okres byl zavřený, okres Trutnov byl zavřený, jeden ano. Ze tří okresů. Mě zajímá, jestli se na to vztahovala ta výjimka, protože já jsem to úplně nepochopila. Podívejte, já jsem se oficiálně dotázal, můj úřad se oficiálně dotázal po úrovni policie na krajském velitelství policie v Hradci Králové a oni odpověděli, že mám-li tam být a tak dále, že tam věc. Já jsem se neprostřílel skrz to, já jsem byl normálně zastaven u Vrchlabí policejní kontrolou a nechali mě projet. Takže já to považuji za nedůstojné tohle vůbec rozvíjet. Jako jo. Já jsem se nahlásil sám, že jsem vezl 6letou vnučku prostě tatínkovi do svého vlastního bytu. Takže to, že stát si se mnou tohle hraje, ale já si myslím, že... Promiňte, že nemáte pocit, že jste nebo porušil některá vládní opatření? My jsme se dotázali na krajské policejní ředitelství. Odpověď se nebylo, že ano, ale já myslím, že my tady se věnujeme jakoby problému medicínsko-nemocenské, i když naše zdravotnictví to relativně zvládá, ale my tady nemluvíme o tom obrovském rozvratu, který nastal mimo medicínský svět, mimo zdravotnický systém. Dobře, pojďte o tom mluvit, pane prezidente. V ekonomice a tak dále. Co školství? Vy jste dědečkem 8 vnoučat, pane prezidente, ano. V různých asi stupních vzdělávání. Jaký na to máte názor? Podívejte, já jsem řekl ve společnosti, v životě, v naší zemi, v ekonomice, kdybych ještě dokončil větu, tak jsem řekl ve školství a jako bývalý minister financí musím říci, mluvit o rozvratu ve státních financích a veřejných financích. Těhle 5 bodů bych o každém z nich tady máme kapitolky. O každém z nich bych prostě mluvil. Ano, je to rozvrat ničivý, hluboký, s dlouhodobými důsledky.
část lidí je mocná, silná, hlasitá, viditelná, koncentrovaná, o té se mluví, tý se dávají nějaké pomoci, část je rozptýlená, tichá a na tuto dopadá špatně. Takže já jsem z toho strašně smutný, vyplýtvali jsme 100 miliardy korun, nebo bude vypadat to na miliardu už teď, projedli jsme budoucnost a neinvestovali jsme do budoucnosti, projedli jsme to krátkodobě a tak dále. Školství je prototyp toho, co bude mít dlouhodobé následky. Jaké budou podle vás? Promiňte. České děti a studenti jsou doma jedny z nejdýl v Evropě. Jaký očekáváte? Co k tomu můžu říct, než že to je nesmyslné a tak dále. Kdybych se přiznal, jestli mě trápí tohle víc, tohle, špatně se mezi tím rozhoduje, ale kdybych se měl přiznat, tak já bych zase řekl, že jestli už to rychle skončí, tak ty děti jsou živí a akční a aktivní. Já mám pocit, že ty mají šanci to možná překonat rychleji než to. Ale jako ty hrůzostrašné věci, které slyším o té výuce, zejména pro ty malé a tak dále, mám jednu vnučku v první třídě, jednu v druhé třídě, mám další vnoučata před maturitou, mám další vnoučata na vysokých školách, čili opravdu o tom něco vím. Promiňte, jak měla podle vás vláda postupovat v případě škol? Měla je nechat otevřené pod podmínkou testů? Jak říkáte, děti, ten virus je zasahuje málo nebo dokonce bezpříznakové, ale šířili pak tu nákazu do rodin? Já nevím, jestli teatrální testy, aby si děti navzájem dávali testy, jako je to v Rakousku. Prostě já musím se vrátit k mé původní výchozí tezi, která byla prostě izolovat nemocné a ne zdravé a tudíž bych na ty děti klidně nechal a tak dále. Já jsem četl studii z Ameriky včera večer a od jednoho z hlavních expertů Trumpovy administrativy. By the way, je to profesor Stanfordské univerzity, který je ve výboru, jak ty Trumpovy lidi jsou karikováni, tak to je člověk, který je ve výboru pro udělování Nobelových cen za medicínu, neboli chci říct, není to bezvýznamná figurka okresního formátu. A on mě například prozradil, že ve tom svém textu mě prozradil, že jenom 34 z 51 států Unie, Spojených států amerických, má roušky. To jsem ani do dnešního dne nevěděl, čili třetina států ne. Takže školství špatné, ale já myslím, že nejhorší je, že to je časovaná bomba, nejenom v tom školství, ale ta tiká pod povrchem, protože my jsme zatím všechny ty dopady těch lockdownů prostě přelili maláčovským přívalem peněz a proto to nevypadá tak hrozně prostě, ale to jsou záplaty prostě, to vede k tomu odkládání všech těch hrozivých dopadů a v tom já vidím veliký problém a ta naše politická sféra prostě neřeší, neprobíhá nezbytná restrukturalizace ekonomiky, protože jí těmi penězi, které tam vyhazujeme, jí blokujeme a tak dále. No a teď by o tom určitě jsme mohli mluvit dlouze, ale teď se tím dostáváme, kdo je zodpovědný, kdo je viníkem toho opozice, jak jsem tady viděl, tak viní Babiše, vláda viní zase nás lidi, chtěla by je vyměnit. Já myslím, že prostě ta politická scéna selhává, to, že schválila pandemický zákon, je porušení našich ústavních principů a tak dále. A já bych si strašně přál, aby nevěřím té parlamentní politické opozici. Vím, že ta Trikolóra se nějak chová, i to SPD se nějak chová. Já bych si moc přál, aby se dali dohromady všichni nespokojení dnes tím stavem a udělali něco jiného, protože od té oficiální opozice to nečekám a od vlády taky ne. Budeme se o tom bavit za chvíli, uděláme si krátkou přestávku. Já se vás samozřejmě i tradičně zeptám, jestli zvažujete, pane prezidente, svoji další kandidaturu na prezidenta. Za malou chvíli jsme zpátky, sledujete Partii.
Ještě jednou dobrý den, sledujete Partii na CNN Prima News. Po malé pauze jsme zpátky. Mým hostem je bývalý prezident České republiky, pan Václav Klaus. Pane prezidente, vy jste před tou pauzou mluvil o neschopnosti podle vás parlamentní opozice. Jak čtete a sledujete předvolební průzkumy, kde už se o první místo s hnutím ANO přetahují v některých těch průzkumech Piráti a hnutí STAN? No tak já opravdu sleduju, ne, že bych jako se díval na debatu v parlamentu, ale to bych se neodvážil, ale sleduju samozřejmě tu politickou scénu a já u té parlamentní opozice opakuju s výjimkou svého syna a z jiného úhlu a z jiného pohledu toho SPD, tak nevidím, že by, i kdyby po volbách oni získali eventuálně lepší pozici, tak já prostě nevěřím, že by to znamenalo prostě něco úplně jiného. Nelze něco čekat. Já myslím, že je potřeba aby nějaký jiný politický subjekt vstoupil prostě do hry, který by spojil všechny ty nespokojené s tím, co tady za ten poslední rok prostě prožili. A to znamená, já vím, že to je strašně těžké utvořit, ale myslím, že by ty všichni, kteří to vidí kriticky podobným způsobem jako já, tak já myslím, že by měli najednou zapomenout na ty rozdíly, které mezi nimi samozřejmě nutně jsou, a spíš by měli hledat to, co je spojuje, a měli by si sednout dohromady a nějak se pokusit domluvit. Prostě když padal komunismus, tak vznikly kulaté stoly, kde se hledalo i s lidmi, kteří měli zcela odlišné názory na ten konec toho komunismu a na to, co má vzniknout potom. No ale ty kulaté stoly vedly k tomu, že se nakonec k jistému sjednocení dobrala ta společnost v Polsku, v Maďarsku, u nás, jinde. Já myslím, že skoro zítra už by se měli začít všichni takhle scházet. A vaše další působení aktivní v politice, pane prezidente, budete kandidovat na prezidenta? Jsou na vás vypsané mimochodem poměrně vysoké kurzy v sáskových kancelářích. Kolik mám? 90 nebo kolik? Nebo... Máte asi druhý nejvyšší, ale zvažujete něco takového? Těm spekulacím myslím, samozřejmě že, nahrává já jsem natolik, aktivita v posledních natolik měsících. Ve hře politické celoživotně i teď, že určitě já nehodlám sedět doma, ale přijmout tu politickou odpovědnost na základě nějakých voleb? Já jsem nesl politickou odpovědnost dlouhá léta, na rozdíl od jiných. To si dovedu představit. Jestli mě nezahubí ten koronavirus, takže jestli se předvedu jako imunní vůči němu, tak já myslím, že něco je třeba, ale to ale není polemika s tou vaší otázkou. Já dneska vidím problém udělat něco do těch říjnových parlamentních voleb. Já myslím, že ty prezidentské volby jsou přece jenom za jistou dobu a to není ta největší aktualita toho dnešního dne. Já mám pocit, že musí vzniknout alternativa k dnešním pirátům zoufalým, kterým, když by se dostali k moci, tak to bude jistě ještě horší než ty dnešní strany. Je možné, že vy byste stál v čele nějaké takového hnutí strany? Já doufám, že nebude nic takového potřeba, že prostě nenechají stařičkého ex-prezidenta, aby se musel plést do parlamentní politiky, to abych se v tom parlamentu zbláznil určitě, ale kdyby nebylo zbytí, tak já myslím, že by bylo zradou na tom obrovském počtu lidí, kteří mi dnes a denně píšou, telefonují, SMSkují, mailují a kteří si nějak myslí, že v tom nemůžu nechat a tak dále. To by bylo zradou, kdybych já teď řekl, že v žádném případě ne. Za malou chvíli končíme, máme zhruba poslední minutu, pane prezidente, po nás budou nasledovat zprávy, je tam velká část věnovaná školství. Byste poslal, vrátil děti do škol co nejdřív, nebo jak byste postupoval? Já si myslím, že to bylo zase, teď už jsme strašně daleko, teď už jsme 365. den, jak jsem řekl před chvílí, že prostě už se toho spousta věcí událo, teď nezačínáme od nuly, že jo. Já zejména říkám, že už dávno měli děti chodit do školy,
teď co udělat zítra nebo pozítří, to je trošku jiná úvaha, ale to je pro dnešní administrativu, to není pro televizní debaty. Ano, děti potřebují do školy, rozpadají se návyky, rozpadají se zvyklosti, bude to strašně dlouho trvat, rodiče si na to zvykli, veřejnost pohodlněla, sedějí doma na svých domácích home officech a najednou jim strašně dobře, že nemusí jezdit do práce. Já to vidím jako rozpad základní hodnot, na kterém je činorodá lidská společnost založena, a když to opustíme, tak se propadneme sítěm dějin a různé velké civilizace už se takhle propadly. Nebudeme první, kdo se propadne. Pane prezidente, děkuji vám, že jste byl hostem v Partii. Děkuji vám za rozhovor. Děkuji. Ať se vám daří. Naschledanou. Naschledanou.